Vážení diváci, vítáme vás u večerního streamu Fotoškoda Festu, naším dalším hostem je Rade Karko alias Karkis, já tě ahoj, zdravím, ahoj, čau ještě ahoj, jednou, ahoj, uh, jsem rád, že se konečně poznáváme, musím říct, že mě se vždycky podaří, uh, jak mám uh, tu přírodu a krajinu prostě rád celkově, tak se mi vždycky podaří vyhrabat <laughs> někoho, kdo krásně tvoří a přijde mi, že vlastně není tolik vidět. A ty jsi vlastně dalším takovým člověkem na jarní části festu, jsme tady měli Vaška Sojku, což je vlastně zaměstnanec Národního parku České Švýcarsko a ten moc krásně povídal tam o pískovcích a o zvířatech a o Ukrajině celkově. No a ty jsi tady dneska, abys nám povyprávil -po -po o tom, že jsi fotograf přírody. He. Jak se to tak stalo? Jsem? <laughs> uh, no, uh, to má jako poměrně dlouhou historii, protože spousta lidí se mě ptá, jak se to stalo, že prostě natáčení snowboardových filmů si dávno přes uh, reklamy vlastně a dokumenty najednou jako začnu fotit uh, přírodu, ale, ale kdyby se někdo podíval víc dohloubky, tak vlastně a uh, já jsem začínal jako poprvé jsem držel kameru na horách hmm. a vlastně několik let jsem strávil na horách a vlastně natočili jsme několik snowboardových filmů, což bylo jenom v přírodě a ta příroda mě vždycky vždycky přitahovala. Ať jsme prostě pro, procestovali celý Alpy, Slovensko, Česko, ale taky jako Ameriku, Kanadu, Britskou Kolumbii. Takže prostě ta, k té přírodě jsem měl vždycky blízko pak prostě jsem od toho nějakým způsobem odešel a jako, že jsem, přestal nějaký, že jsem, tam přestal být s, tím, s tou technikou, ale vždycky jsem tam chodil na procházky minimálně se psem. A, no a pak najednou jsem se probudil a řekl jsem si, a dost. já budu fotit zvířata děvky. protože i další věc, já mám rád výzvy. Hmm. Nedělám úplně věci, které dělají všichni a které jsou jednoduché. Tím nechci říct, že třeba krajinky jsou jednoduchý, jo? protože mám kamaráda, Davida Němečka, který fotí krajinky, a fakt jako propracovaně, ale ta krajinka tam prostě je, neuteče ti, a stačí tam prostě přijít za dobrýho světla a pěkně to vyfotit, takže takže mě baví i výzvy, no a prostě ty divoký zvířata, to prostě jsem si najednou řekl, OK, jdu do toho, ale to jsem popravdě vůbec nevěděl, do čeho jdu. Tady třeba vidím medvědy. Myslím si, že tohle je e, spoměrně e, nedávný e, vlastně práce, kterou si tvořil, není? Vodky mm -hmm. tohle je? No, tahle ta fotka, ta má taky pěkný příběh. To je fotka teda z minulého roku ta to fotka toho medvěda, která tam byla předtím, tak to je vlastně ze Slovenska teďka pár týdnů, měsíc, do měsíce zpátky. Hmm. Ale, a ta fotka v té řece, tak to vlastně jsme s kamarádama a jeli do Běhča, do Polského národního parku, kde víme, že se tam pohybují vlci a medvědi a Moje cesta na začátku, když jsem si řekl, že budu fotit prostě zvířata, tak já jsem si šel za divokým vlkem, hmm. jo, takže, takže ta, tahle ta cesta mě přitahovala, takže jsem s klukama vyrazil a vlastně uh, po pár dnech, kdy nám do té řeky přišel maximálně jelen, což v České republice, když ti přijde jelen do řeky, tak je to highlight, ale když čekáš na medvěda, nebo na vlka, tak je to prostě jenom jelen. Mm -hmm. A kluci pak se rozhodli, že půjdou do komerčního krytu, že si zaplatí komerční kryt na Louce. A já jsem řekl, že to, já tam nechodím do těch komerčních krytů, takže já jsem řekl, hele, já prostě, mi se tady ta lokalita líbí a já radši odjedu bez fotky. Než s fotkou z toho krytu, ale zariskuju a třeba mi sem něco přijde. A když, když mi sem něco přijde, tak to bude prostě perfektní. Hmm. No a šel jsem tam sám, byl jsem teda pěkně podělaný a, a on mi prostě přišel medvěd, no pěkný hmm. velký. Ale hmm. hmm. to, jak jsi říkal, pro spoustu, doufám, aspirujících fotografů přírody, který se na nás teď koukají, co jsou to komerční kryty? Tak komerční kryt je prostě kryt, který je zřízen člověkem a, a vydělává na tom ten člověk ohromné peníze tím, že tam zakrmuje zvířata. Do toho krytu schová třeba 5, 10, 15 podle velikosti krytu, tak tam schová fotografii, který za to zaplatí poměrně jako velkou částku. Pohybuje se to. Od 100 euro vejš na jedno sezení, což mm. je pár hodin, mm -hmm. bude to ráno nebo ano. večer, je to 100 e od 100 euro vejš. Já s tím nesouhlasím kvůli dvou věcem. Nejzásadnější věc je ta, že co si budem povídat, ale když měsíce a roky zakrmuješ prostě divokou zvěř, medvědy nebo vlky, tak proč oni by lovili někde, mm. když si můžou přijít na louku a, a, a prostě nažrat se tam? Takže vlastně ty lidi zasahují do té přírody. Mm. A, a, ty zvířata tam ty lidi cítí v tom krytu, takže prostě vys na Slovensku, jak ta medvědice snad tam ty turisty, Prostě může být příčina toho, že ona jenom cítila člověka, protože si pamatuje, že když cítí člověka, tak je tam žrádlo. Hmm, hmm. Takže kvůli tomu s tím nesouhlasím, nechodím tam a další věc je mít prostě stejnou fotku jako dalších 15 fotografů ten den a dalších stovky fotografů za, za rok, to, to mě vůbec jako neláka. Ahoj, další roky, no, Já to dělám kvůli tomu procesu, mě baví ten proces zatím a jak jsem říkal na začátku, mě baví ta, ta složitější cesta. No, hmm. takže tohle to jsou komerční kryty. Hmm. Hmm. To je docela zajímavé, určitě to vlastně pak i poznat, když ten žánr sledujete delší dobu, tak je to na těch snících přesně, jak říkáš, poznat. Takže já vím, že to Slovensko se nedávno řešilo trochu i jako v médiích, kde vlastně Nic, no, teď se to tam jako nějak UD, ne, nemám to ověřený, ty informace, když jsi tam nedávno byl, tak bys to třeba mohl popsat, že je to jako dokonce už zakázaný, ne? Tady ta forma toho přikrmování. A... Já, já taky, nebo... moc taky nevím, jak to tam je, já jsem nebyl zrovna tam, kde přesně byly ty kryty, ale, ale já taky nemám přesné informace hmm. o tom. No. Ale jak jsi říkal, že to na těch snímcích jde poznat. Hmm. Bacha, nejde to poznat. Člověk, který ví, jasně, když vidíte prostě vlka ne, nebo medvěda z Finska, je to no, Finsko, jasně. voda, před, voda mezi fotografem a a tím zvířetem, tak je to prostě komerční kryt, který, do kterého jezdí všichni fotografové, co budou do Finska fotit, jo. Ale jako like, když se na to podívá, tak, tak je jasně, vlastně trojka. jako, uh, ve finále je to dost jednoduchý vyfotit takovýhle zvíře z komerčního krytu, jenom to stojí nějaký peníze. Je dost složitý to zvíře vyfotit bez komerčního krytu hmm. v přírodě. Hmm. Ale když se na to podívá like, tak samozřejmě ty obrázky z toho komerčního krytu jsou pro něj hezčí, líbivější hmm. a tím hmm. pádem to Nechtěně podporuje. No. Hmm, hmm. Je to ten samý trip, kde se vyfotil uh, toho medvěda? Tý řece? Ne, tohle je, je o dva tripy později, protože toho medvěda jsem vyfotil minulý rok na jaře, Aha. při uh, Medvědí říji. Pak jsme tam měli ještě na podzim, ale tam vlastně jsme měli absolutní smůlu, protože prostě, jak člověk musí znát tu přírodu, jo. Hmm, takže, hmm, a, takže a to jsme zjistili až potom, že se prostě urodilo spoustu jablek v lesích, na divokých jablních a spoustu bukvic, takže vlastně ta, ta zvěř zůstávala, ne, nemusela cestovat za tou potravou a zůstávala v lesích a, a tím pádem, když tam zůstává vysoká zvěř, tak tam zůstává i predátoři. Hmm. Takže jsme tam nic jako neviděli, viděli jsme jednoho jelena úplně vzadu, hmm. tak jako přeběh. Bylo to náročný, no a já jsem se pak rozhodl jet tam vlastně znova na jaře, ale neměl jsem moc čas tam jet na tu medvědíři a jel jsem tam několik, asi dva týdny potom. A ještě mi jeden kamarád říká, ale to už je pozdě, to už je zbytečný, ale já jsem byl tak nějak odhodlaný, měl jsem to tak nějak v hlavě naplánovaný. Zal jsem tam uh, právě Richarda Papse, ho který který taky a, znáš. Jasně, jasně. A vyrazili jsme tam a vlastně tam se nám hned povedlo. Za prvý hned ten večer, my jsme tam přijeli večer, když se převlíkli, sedli k řece, tam, kde se mi fotil přesně před rokem toho medvěda úplně ze stejného místa, rok později a medvěd byl úplně na stejném místě se nám Tějno. znova povedlo zaplať pánbůh, protože jsme si řekli, já jsem tam chtěl zůstat uh, to, ten večer jsem, na tomhle místě jsem chtěl zůstat dva dny a říkám, hele Ríšo, já mám úplně stejné fotky, jako jsem tady nafotil před mm. rokem a uh, pojďme změnit plán, pojďme se prostě na tohle místo přesunout už jako zítra ráno, že tam půjdeme prostě no a my jsme tam přišli a po 15 minutách prostě se tam ukázal vlk a pak druhý vlk a pak tam s námi byli hodinu. Ty krása, <laughs> to je bomba. A tady vidíme ještě v, v, na snímku tady, a samozřejmě vidíme vlka, ale vidíme tady i nějakou laň. Mm -hmm. Ví o tom vlkovi, nebo jako? ona na něj kouká, jestli... já jsem si myslel jen v jednu chvíli, že kouká směrem k nám. Mm -hmm. Ale pak tam vidím takový highlight, jestli kouká jako směrem na toho vlka. Hele, uh, kou... no takhle. Hele, od začátku. Takže jsme prostě přišli uh, k té řece. <laughs> jo. Jenom jdeš tam asi tak 25 minut, 30 minut ve tmě. Mm, Víš, mm. že tam jsou medvědi, mm. není to vůbec nic příjemného. Jako po, velkou část deš po cestě, dobrý to není tak hrozný, i když prostě jdeš ve tmě, prostě v parku národním obrovským, to nemá nic společného, jako třeba s Šumavou, tam, mm, ten rozlaje je mnohem větší a je to tam divočejší, to vidět. Mm. A takže jsme t, pak, pak vlastně deš takovým fakt prudkým svahem dolů k té řece. A tady je to fakt jako hodně daleko od turistických cest a proto jsem si řekl, že to místo tam se mi fakt líbí. A takže jsme tam přišli, zasedli, no a právě po 15 minutách vidíme nalevo od nás laň, jo. Říkáme, ale super, aspoň prostě laň, skvělý, velká pravděpodobnost, je to kořist, mm -hmm. že se tam něco objeví. No a po pár minutách prostě na druhé straně normálně přišel vlk, že jo. Hryša ještě, hele, to je medvěd. Tak jsem se podíval přes objektiv, říkám, ale to je vlk. Takže v prv... Z toho úplně hotový, ne? No, tak v první, v první chvíli, jako po třech a půl letech je to tady. No, jasně. No. Zástava. Zástava, srdce, prostě skoro divoký vlk v přírodě, v řece, prostě je tady, neví o nás, jsme úplně na, dokonal, na dokonal, dokonalém místě. Vlastně to bylo ještě proti proudu, takže vlastně proti větru to bylo hmm, hmm. skvělý místo. No a vlastně teďka jsme se dívali, co se děje, že jo, protože jsme pár snímků jsme sice udělali, ale ono přesto to bylo dost daleko. A uh, nepochopili jsme to, že ta laň z toho vlka vůbec neměla strach, hmm. jo, dokonce šla i k němu, ty fotky jsem nepřines, ale jsou třeba na mém Instagramu, a uh, on ji začal nahánět. <laughs> a ona jo. fakt šla k němu? Ona šla k němu. On ji začal nahánět a vlastně najednou se ztratili v mlze. a my jsme mysleli, že ji ulovili. Ulovil, jo protože zůstal vlastně tam nalevo pod těma strmama tam vlastně zůstal. A najednou se objevil druhý vlk, a najednou přišla laň zase, a zase šla k tomu vlkovi. To je zajímavý chování. <laughs> to mám celý nafocený vlastně, jo? ty fotky se neopravoval, to jako dokumentačně, to chování prostě těch zvířat. No a on zase ji začal nahánět a ona zdrhla. No a my jsme teď nevěděli, jestli to byla druhá laň nebo jako co to bylo. Najednou se objevil prostě vlk, který nese kus kořisti a jde přímo mm, k nám. Mm. Z fotek doma jsme zjistili, protože v tu chvíli jsem fakt jako, jsme vůbec neviděli, co se děje, tak z fotek doma jsem vyčetl, že ta laň utekla, pak se tam vrátila a znova utekla. Vlastně to vůbec nevíme, co to bylo za chování. A že vlastně ty vlci tam přišly uh, ke kořisti, kterou uh, zase jako můžeme jako polemizovat, určitě jí sejmuli v noci a nejspíš od nás, odnášeli kusy kořisti a mezi tím my jsme tam přišli. Mm. A oni si vlastně odnesli potom ten zbytek jo. úplně, protože my vlastně jsme se pak zvedli po několika hodinách a šli jsme se na to místo podívat a už tam bylo jenom kousek jako nějakýho masa a vlastně hmm. nic tam nebylo, takže oni nejspíš tu koři zvodnášeli a my jsme tam prostě přišli zrovna v té chvíli, kdy oni byli pryč a vraceli se tam. Hmm. Hmm. No. Já se ještě k té fotce vrátil, já jsem samozřejmě to viděl na Instagramu, vlastně viděl jsem i ty jiný snímky, viděl jsem i snímky od Rýši. je to zajímavý příběh, jaká část roku, že to byla? Tohle to bylo a pozdní jaro. Jsi právě říkám, jaro léto, jestli to nemohlo být že, léto. že by tam třeba měla uh, jako koloucha někde zalehlýho v té vysoké trávě a třeba se tam vracela kvůli němu? Víš, že vlastně někdy, ta, já to jenom umím po, uh, posoudit na základě uh, srnčí zvěře, když mm -hmm. vidím, že ta lajnce v, mm -hmm. v určitých. Není s tím kolouchem pořád, on někde vlastně odpočívá, nebo je, dejme tomu, spíš schovaný někde ve vysoké trávě, a ona tam za ním jenom chodí v nějaký části dne, a vlastně nějaký možná, nebo neumím si to vysvětlit. Je, je, je to s velkem. Velmi zajímavá úvaha to mm. je, protože rozhodně to, co ty voci nesli, tak to nebyla, nebyli, nebyla jako dospělá láň. Jo, že to nebyly běhy z jo. toho. Jo, Aha. přesně tak. Takže a je to možný, že ulovili koloucha mm, mm. a ona se tam za ním vracela ha, a Bůh ví, jak to je, prostě ta příroda má svoje věc. tajemství, můžeme si to jako domýšlet, jak to mm. bylo. Každopádně mm. to byl hodně skvělý moment. No to jako muselo být, já jsem fakt, když jsem koukal na ty fotky, říkám, to je úplně neskutečný. Teďko, jak jsi říkal daleko, uh, možná teď trochu škoda, že se posunu k té technické stránce fotografie, tak když máte ranní mlhu, tak vlastně s dalšíma teleobjektivama typu 600, 800 mm, tak vlastně pokud fotíte i níž, tady vidím, že jste skutečně, ty vlastně, já o tobě vím, že fotíš ze stativu, že to mm -hmm. máš v té, mm -hmm. vlastně na té, jak bych to řekl, že máš ty nohy stažený a máš, využíváš tu trojnožku, ne? Jo, že vlastně jo, jo, přesně tak. Pořád přesně chceš tak. být nízko, no, jo, no jasně, rozhodně. přesně tak, na úrovni očí těch zvířat, jo, jo, jo. A, ale že vlastně níž, vlastně ta vzdušná vlhkost u té hladiny té vody může být prostě vysoká, takže vlastně na těch dalších ohniscích už jsme se o tom bavili xkrát, že vlastně dochází pak k rozmazání toho sníku, že i když ten objektiv, že by to mohlo být krásně provostřený, tak prostě ta vzdušná vlhkost tam hraje už i roli u těch dalších ohnisek a tak dále. Když je, to je, to má... tak. je to tak, no. Hmm? Jako, um, tady je to ta jako... ostrá, jo. No, tady, tady, tady je to jako perfektní, platu. jako mě to i líbí, jako ten setik, ne? Ona si to byla je to představuju. světlo, ono vycházelo no. vlastně sluníčko no. za Takže tam, tam hrálo úplně všechno. To je pecka. No. To je vlastně krásný příběh, který si podle mě jednoznačně zaslouží obraz. A už mi to nahrává k mojí další otázce, jestli je tohle součástí tví teď putovní výstavy, jestli to tak je, můžu říct. je, je, je jo? to součástí výstavy. Jo. Je to, tak, to je no. krásná prostě věc, že na tom monitoru se to tak nevocení, ale když si to představím na printu 90 na 60 cm, tak je to asi pro milovníka přírody nádherné. No, díle. já se právě teďka těším, protože ta výstava vlastně byla na jiným Fotofestu mm -hmm. a tam to nemělo úplně tak krásný místo, jo, mm -hmm. ta výstava pěkně přivítala každého návštěvníka jako Umístění to bylo pěkný, ale, ale nebylo to prostě výstavní prostor a vlastně teďka v pátek je vernisáž výstavy ve Vrchlaví, mm -hmm. síza Space. Mm -hmm. A to je nádherný prostor, který má prostě krásný šedivý zdi, mm -hmm. všechno pěkně nasvícený a tam tam poprvé teprve ty fotky uvidím. Jo, takže tam jo. jako vyniknou. Těším se na to, no. Teď jsem je viděl, ale to, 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 to není ono mm -hmm. jako, jo, když mm -hmm. jsme v tom prostoru měli, uh, když jsme v tom prostoru měli vlastně výstavu z Konga. Skonga, mm -hmm. z Konga. A to byla asi už čtvrtá výstava. Tak já teprve tam jsem poprvé ty fotky viděl pořádně, protože prostě ten prostor to dělá hodně, no, tak hmm. se na to těším. Hmm. Hmm. můžeme se tady, když pustím tu prezentaci dál, tak se tady můžeme přesunout k mý oblíbený sově, to je puštík bělavej, ne, hmm. a Slováci říkají sova dlhochvostá. myslím, že je No, nějak tak, nějak no. takhle, takže to, protože vím, že určitě se na nás koukají lidi i ze Slovenska hmm. a Uh, to, to, je, mám tyhle ty snímky strašně rád, kde to zvíře je menší a je zasazený v tom prostředí tady prostě na Borovici, krát p, taky ty podmínky jak, má, jak vlastně si má uh, divák představit, že jsou ideální podmínky na focení zvířat, myslíš si? Hele, myslím si, že teďka spoustu wildlife fotografů naštvu protože tohle je jedna z mých prvních wildlife fotek. Aha, no to si mě docela naštval. Kamarád mi říkal, hele, až se ti podaří nafotit v puštíka Bělavýho, tak to bude fakt skvělý. Mně se nikdy nepodařilo a fotím už dlouho. A já jsem v neděli, pršelo, spali jsme, leželi jsme prostě na ubytování a já jsem se nudil, tak jsem tak jako prský odpoledne, no nějak odpoledne jsem prostě vzal psa do auta, foťák na sedačku auta no, no. a já jsem šumavou. A ona se ne, já jsem nevěděl, prostě jen tak jsem jel. Mm. A ona se mě najednou zvedla od silnice a sedla si tady na stromy, takže jsem vystoupil z auta, jsem tu fotku. Ty kráso. <laughs> ale, ale fotil jsem ji tam pak ještě dvakrát. Mm -hmm. Už jsem si, už jsem věděl, že tam jako ně, někdy bývá, takže se mi to párkrát ještě podařilo, mám i natočenou tam z toho mm -hmm. místa. Mm -hmm. Náhoda, velká mm -hmm. náhoda. Mm -hmm. Tady ale. Že jo, ono prostě fakt přidávají ty podmínky, je to nějaký deštivý odpoledne, tady deštivý, dokonce nezapěřený. vidím i kapku, to je tak, čárka. Takže, no, no, A to je právě, často si lidi myslí že, nebo ty asi by si ani nešel, jako ve ostrém odpoledním světle, je vlastně vůdě. ten přesun možná na tu lokaci, ne, a čeká se na to dobrý světlo víme tomu, když máš nějaký další track, ne. Je to tak, no. Hele, vlastně to focení toho wildlifeu je, uh, na hraně. no, je to tak, že, Uh, ideální případ, Hoď, přijdeš, na místo přijdeš hodinu předtím, než se dozední. Hmm, jo, mh, takže prostě ne. je ještě tma, ty zvířata tě nevidí, uh, je klid prostě a ty vlastně přijdeš, máš nějaký prostor na to se tam prostě nějak uvelebit, dostat se tam. A, a pak být vlastně ticho, tu, a, to, a když seš pak tu hodinu ticho, tak už tam začne být ten život, jo, ty, a ty zvířata se začínají hejbat a je fakt velká pravděpodobnost, že ti tam na začátku toho dne, v těch, při těch prvních paprstcích světla, něco přijde. A pak... Uh, jako v létě je to strašně rychlý, takže hmm. takže, takže sedmá hodina končíš s focením, hmm. půl osmá, protože to světlo už je fakt hrozný hmm. a celý den nic a pak samozřejmě přesně jak říkáš, uh, prostě později odpoledne jako vycházíš, tak aby si za toho nejlepšího světla jako někde byl a ono ani nejde o to světlo, oni, ani ty zvířata nejsou aktivní. Hmm. Přesně jo. tak, no. Odpočívají přes den někde ve stínu. Přesně, prostě. přesně. ale ono obecně to leto není vůbec fot, hmm. jako není připravený na focení. Ne, není to vhodný na focení jako zvířat. Hmm. Jo, nejlepší je, nejlepší čas je samozřejmě jaro a podzim. Hmm. Podzim je horší, protože máš krátký den, málo hmm. světla, hmm. ale jaro to je to, to, to prostě nejlepší část roku. Hele, hmm. měli jsme tady uh, vlastně zatím jedinýho víte to řek, jako kreativce, cinematografra. Měli jsme tady Lukáše Picha mm -hmm. na, mm -hmm. myslím si, že už to bylo na Loňským Festu a ten vlastně uh, povídal o samozřejmě natáčení uh, divoký přírody a přesně takhle jsme se o tom bavili. Tam to je jako ještě vlastně vyfotit, ale pak jako natočit kloudný záběr, tak ty vlastně se živíš i natáčením, takže víš, co to obnáší. No já jsem minulý rok vlastně natočil dokumentární film s fauna fauna Flora, no, fun, fun no. a, flora, no, no, no. a takže... to bylo jako perfektní. No. A to je prostě zase úplně uh, jiná disciplína. Když uh, fotíš, pořizuješ u toho i záběry, takhle. No uh, teď ano, vlastně jo. Uh, jak kdy? Teď už hodně. Mm -hmm. Jo, Teď už hodně, protože jsem začal dělat nějakým způsobem trošku YouTube. Mm -hmm. A z těch mých, mých výprav ještě dělám jako ty, ty YouTube vlogy. Takže. Uh, Musím si vždycky na začátku dne říct, nebo když tam jdu, tak si vždycky musím říct, co je primární. Jo? Když jsem točil minulý rok film v Brdech, tak primární bylo vždycky mít dobrý záběr. Když jsem byl spokojený s tím záběrem a věděl jsem, že už to je dostačující, tak jsem si udělal i fotku. Když jdu fotit, tak je prostě primární pro mě fotka. A když vidím, že už prostě jako fotky mám, už bych jenom třeba jako čekal co se stane dál, což je taky dobrý, furt čekat a cvakat, mm -hmm. protože nevíš nikdy, co se stane, vy jste vlci, to, to mm -hmm. tam byla prostě akce hodinu. Tak když už jako mám ten prostor, tak si to přepnu a, a natočím si jako nějaký záběry. Mm -mm -mm -mm. Tady tady je ta samá situace, uh, je to ta samá situace? Je to ta samá situace, to je vlastně poslední fotka uh, té mé výstavy, uh, ta výstava se jmenuje Za vlčím pohledem. Protože, jak jsem si na začátku řekl, když jsem začal fotit, divok... když jsem prostě vstoupil poprvé do toho lesa, nebo když jsem si pořídil tenhle ten vlastně set, tak jsem si řekl, že bych chtěl by fotit divokýho vlka, divokýho rysa a orla. Jo. Vlka, ani nevím proč, vlka mám vytetovanýho x let na zádech, prostě vlci mě provází celý život. A pak, když jsem vlastně začal fotit ty, divoké divoký zvířata, začal jsem tu, tu, tu přírodu poznávat, tak jsem vlastně zjistil, jak strašně je to složitý a jak hmm. moc se musím učit hmm. a o té přírodě, abych vlastně dokázal nějakou fotku udělat, abych dokázal nějaký zvíře vidět. A řekl jsem si, nebo uvědomoval jsem si, že když a, uvidím divokýho velka v přírodě, tak to bude hmm. nejspíš na pikosekundu hmm. a zdrhne. Tady vlastně při této tý situaci jsme pozorovali skoro celou hodinu a úplně na rozlučku, právě ta fotka, co tam byla předtím, on vlastně on si odnesl tu kořist. o 20 metrů od, od nás to a on se bez té kořistě pak přišel takhle podívat na nás. A tak jsem mu koukal z očí do očí, ještě jsem přestal fotit. Myslel si, život objeví? Věděl nás, on nás krásně ahoj. obešel. prostě, jo. To, Bylo to fakt jako perfektní a pak se vlastně úplně stejnou cestou vrátil. Ten druhý šel úplně stejnou cestou, oni ho on nás prostě věděli. Hmm. A byli strašně klidní, všechno bylo v pohodě, věděli, že nevyzařovali jsme žádný nebezpečí hmm. pro ně. No a on se takhle prostě přišel podívat a s tou mopou si kůži, protože takhle, jak se přišel po se na takhle věku z toho foťáku, a tak jsem mu vlastně koukal s očí do očí. A on pak úplně v klidu se prostě jenom otočil a odešel takhle do té trávy. No. To je bomba. Tady už zmiňovaný záběr. Jo, to vlastně nese ty no, ta zadní část uh, ty, ty jeho kořisti, no. To, hmm. to bylo, to bylo sranda protože to, to bylo vlastně, že se tam odehrála nějaká ta akce, viděli jsme, že se tam zalovilo, že tam je druhý vlk a že tam jsou vlastně jako daleko pod tím stromem. No tak takhle jako s Ríšovou tam sedíme a říkáme, to, to, co se teďka stalo, to bylo neskutečné prostě, jo? A Ríša, tady něco je, tady něco je. A to, ono vyšlo vlastně světlo, ono vyšlo to hmm. sluníčko a vlastně propálo tu mlhu, takže jsme vůbec nic neviděli. Hmm. Jo, vlastně na pár metrů moc nebylo nic vidět, protože prostě světlo v té mlze, absolutní jako neviditelnost. A já takhle koukám, říkám... Co to sakra jde k nám? Jo, takhle, jasně. Takže jsem vzal foták na jsem a zjistil jsem, že to je vlk, který má kořist puse a jde přímo k nám. Já jsem se právě 20 metrů od nás takhle jako stočil na druhou stranu řeky, tak nás pěkně obešel, zase po těch 20 metrech se stočil zpátky, šel zase na tu naší stranu té řeky a odešel. Vodne si tu kořist a vrátil se pak bez ty kořisti. To je neuvěřitelný příběh. Nebo je uvěřitelný díky snímkům mm. a tak jako stejně, prostě tyhleto povídání, tady je krásně na tom vidět, že vlastně ten, ta cesta za tou fotkou, když se vrátím zpátky k těm komerčním krytům, tak to je samozřejmě to, co tam jako velmi chybí a te, člověk, který vlastně do takových krytů, jako já vlastně to taky nevyužívám, ale přesně tam vidíte, o co jako přicházíte, pokud to využíváte a tady to je samozřejmě nesrovnatelně prostě úplně někde jinde na úrovni. Pokud mm -hmm. jsou z toho snímky, tak to bych řekl, že je ta třešnička jako hmm. na dortu. Jako jo, za, za prvý je to totální spojení s tou přírodou, hmm. když seš v tom krytu, tak uh, máš to prostě naskautovaný. ty víš, že tam ty zvířata v 95% přijdou. A hmm. uh, seš krytu, takže seš ještě oddělenej hmm. jako mezi nima, seš vlastně hmm. ve, v, relativně v bezpečí, i když já jsem se tady necítil vůbec ohroženě. A, takže tam prostě máš tam nějaký, nějakou bariéru mezi tím zvířetem, je tam spoustu lidí ještě s tebou a nedoká, nedokážu si představit, že by člověk mohl zažít takovou atmosféru, co jsme zažili my tady. To, tohle to byla prostě čistá příroda, čistá divočina. A popravdě, já si nedokážu představit, že bych v Evropě zažil ještě jakoby větší, silnější zážitek, silnější zážitek v divoké přírodě. Hmm. To jako už nevím, co by se muselo stát. No, Můžeš pojít třeba někam na severnic, když teda v Polsku jsou losy taky, tak třeba ujíš jako losa, nebo co já vím, co je, jestli tam děje, určitě. No jako to je, to je prostě krásný, tady to je velmi nevyspytatelný žánr a tady vidíme, že to je prostě úplně no, famozní fotky. Všechna čest. <laughs> hmm, to je právě. Tady to je vlastně, jak se říká, Jestli to teda říkám dobře, tak je to posvětle. To znamená, že to světlo posvětla. dopadá na toho vlka Přesně tak. z pohledu toho fotografa, když to takhle řekneme. oni nám vlastně umožnili ano. úplně všechno. Hmm. Oni nám umožnili, aby jsme měli v protisvětle, v mlze, jo, z boku, ze předu. Jo. Tady v křoví sedí nějaký Polák a, a sází tam ty peníze těm vlkům. Jako že... <laughs> <laughs> přesně <laughs> tak. Pak přesně tady, prostě jak se nás obešel, tak zase perfektně to bylo jako posvětle. Hmm. A i, mě, mě se tahle fotka, to, to je jedna z mých nejhezčích asi fotek, i když ta před, předchozí je taky pěkná, mm. ale tady jde přesně vidět jako od co jde, vidí, můžeš si tady toho velká mm. pěkně prohlídnout. Mm. Vidíš tam tu dynamiku, ta, ta voda jak tam čochtá. Hele já do teďka si pamatuju, ta voda nebyla divoká, ta, voda, ta, ta řeka Sáne je poměrně široká, vlastně široká řeka, mm -hmm. velká řeka, ale, ale potichá a já si do rychlostí toku třeba. Jo, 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 přesně tak, jo. Tam je mělká, takže tam to jako kameny, takže se tam jako ozývá. Ale já si do pamatuju, a to nikdy v životě nezapomenu, ten zvuk toho čvachtání, jak ten vlk tou vodou. To bylo peskvilý. skvělý. Musím říct, že tady je vlastně ještě i jako z krajinářského hlediska ta mlha, jaký mají ty krajináři rádi, tak to je vlastně důvod to, že to tam přidá jako nějaký určitý oddělení toho fotografovaného objektu od toho pozadí. Další rozměr prostě a to všechny tyhle ty věci, když se krásně takhle spojí dohromady a takhle to prostě zaznamená ten, ten dokumentarista, tak je to prostě úplně... Dream. No jasně, no, totální, to je jako, já to vlastně i poprvé vidím v trochu větším formátu, nebo ani nevím, jestli jsem to vlastně neviděl, já se taky říkám, že ne, ale že vlastně i, jo, že to vidím ve větším formátu, než to bohužel jsem konzumoval předtím na tom fotku ještě nedál Instagramu, ovan. no, takže, takže prostě je to zase, jo, takže ten print, je to na printech tohle taky, mm -hmm. jo, no, tak to je, to je prostě pecka. Když se ale po, posunu uh, k tomu technickému uh, k tomu technickému aspektu fotografie, tak tady vidíme, že používáš techniku Sony. Mimochodem, -hmm. Teď mi přišel e-mail e od nějakého britského dílera, že je představená Sony A9 3. Či co? Mm -hmm. Něco a něco to... no, tak nebo kde, teďko, kde teďko, teďko, mi, teďko, mi to, Kdy, skočilo. Osmička, je? Uh, není asi, já myslím, no právě. že já to můžu tady odevřít, <laughs> nebudem říkat, jaký je to samozřejmě obchod, ale mám takový pocit, že mi to tady teďko uh, ozná, oznámeno teda. Je A9, trojka a 300 Samozřejmě G-Master tam jako. Jasně, jasně. A, a, ano, tak to mi jenom přišlo, teďko mi to tady přišlo do e-mailu. <laughs> ale vlastně tím, že to přišlo do, já jsem tam přihlášený jako běžný uživatel, mm -hmm. takže je to asi nějaká věc, která se tady teď děje. Mm -hmm. Ani jsem o tom nevěděl, ale e, nicméně to je jedno, ale e, co ti ta technika jako umožňuje? Jsi s ní spokojený, tak jaký dneska v roce 2023 využíváme, jaký prodává výkony ta technika, kde jako dneska je oproti tomu, jak to bylo, jako když jsme měli zrcadlovky a já nevím co. Uh, já, hele, za prvý, já nejsem úplně tak technický typ, abych mohl o tom vyprávět, protože já nejsem takový ten člověk, který to má načtený a mm -hmm. pak o tom jako vypráví. Já jsem spíš ten člověk, který ví, co to dělá a ví, co si jako můžu dovolit. Popravdě jsem tady, na tadyhle, na té fotce, tady jsem byl na limitu už jako by z techniky a, mm -hmm. a, uvědomil jsem si, že se potřebuju posunout už k té profesionálně, profesionálnější technice, protože... Což A7R3 jako... No ale teď už vlastně fotím na A1, uhum, na uhum. A1 a vlastně s objektivem 400mm, s pevným sklem. K vlastně protože tady, tady za jsem si uvědomil, že to jsou tak jedinečný momenty, který už se v životě nemusí opakovat, že tam musím být jako fakt, že, že potřebuji mít vlastně i technicky to nejlepší, co, co, co natrhuje, a, abych o něco nepřišel. Hmm. Jo, každopádně vlastně já používám uh, dlouho uh, Sony A7R uh, Mark 3 na focení vlastně a Sony A7S A7, uh, Mark 3 mm -hmm. na natáčení. Uh, na menší natáčení, když točíme ve ve velký projekty, tak se točí samozřejmě s kamerama a jinýma. Ale, ale třeba na ten wildlife je to pro mě dokonalá věc kvůli duálnímu ISO 12800. Mm, mm, mm. Jo, ten wildlife to je furt, to je, to je, lo, to je fakt jako low light, to, je špat, mm. to jsou špatné světelné podmínky. A to ISO 12800 je v, to, v tomhle stromu úplně neuvěřitelný. Uh, co se týká uh, ostření, já mm -hmm. používám samozřejmě mm -hmm. automatické ostření a mm -hmm. jsem strašně závislý prostě při tomhle na to ostření na to oko. Mm -hmm. uh, tak, uh, tak s tím jsem jako velmi spokojený. ale musím říct, že tady už jsem narazil na limity, protože tady bylo fakt to bylo špatný. Uh, byla, ta mlha byla velká nevím, nevím proč zaostřilo mi to na hřbet prostě. Mm -hmm. A uvědomil jsem si, že už potřebuji mít, že už se potřebuji jako posunout jako mm -hmm. mnohem, mnohem, mnohem dál no. Mm -hmm. ale, ale jinak se Sony jsem maximálně spokojený a já jako... Ani, ani trošku se nikdy, že, od té doby, co, co to mám, tak jsem ani trošku nepřemýšlel, že bych jako používal něco jiného na toto Aha. a to ta kombo Sony A1 s tím objektivem 400mm ve 2.8, tak uh, já jsem to měla teďka na tom Slovensku a já jsem si ten připadal nesmrtelný. Jo. Já hmm. jsem si tam byl tak jistý, že třeba příklad, jel jsem v autě, zase v autě, zase pták, a byl tam orel kříklavý, tam seděl na stromě, tak jsem zastavil a ono většinou, když zastavíš prostě autem u, u ptactva, tak on, oni odlítnou okamžitě. Hmm. A on zůstal sedět, takže jsem si pěkně vytáhl ten foták. Fotil jsem si ho fakt pár metrů od stromu, dá se říct, měl jsem tam ještě jedna štěrkový konvertor. A věděl jsem, že ale když otevřu dveře, tak vylítne a, a chtěl jsem letovku a já hmm. jsem si byl tak jistý v kramflecích, že normálně jsem prostě otevřel dveře, namířil jsem foťák, musel jsem ho tam nejdřív najít, ale já jsem nafotil nádhernou sekvenci letovku, absolutně ostrou prostě a, a tu chvíli jsem si potvrdil to, že už nechci nic jiného. Hmm. Hmm. <laughs> Bohužel pro tvý peněženku, ale Aha. tak to je uh, prostě věc, která s tím uh, jako přichází a vlastně uh, člověk si jak určí priority a asi mu to dojde pak, když uh, to, to kombo vyzkouší. Hmm. Uh, Tohle jsou z, uh, záběry z uh, letošní jelení říje, která už je bohužel za námi. A vlastně i ty medvědi, který tam byly, teďka předtím to byl takový můj výlet na Slovensko, že bych tam chtěl zkusit pofotit jelení říje a, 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 medvě, a medvědy. Hmm. Potkal jsem tam úplně skvělý lidi. A když jsem tam přijel, mně přišlo, že to je národní sport, jako wildlife fotografie, mm -hmm, tam, mm -hmm. protože tam, jak na to mají podmínky, tak to dělá mnohem víc lidí. A, a prostě jdeš na spot a tam se potkáš s jinýma lidma, lidmi. Takže pak jsme tam chodili dohromady ve čtyřech jsme tam chodili a, a bylo to skvělý, Tohle je ta letovka právě, tam mm, mm, mm. není vůbec oříznutý, jo. to prostě takhle bylo a, a jelení říje letos nebyla úplně dobrá, mm. no, protože bylo, bylo, teplo. Bylo, bylo, bylo strašně teplo a, a bylo to špatný, každopádně vlastně těch pár fotek, a, který se nám povedlo, tak to bylo taky díky Josefovi, místnímu fotografovi, který ty jeleny přivábil z protějšího mm -hmm. kopce a malé nám doslova skočili do klína. <laughs> a tak to bylo, to bylo pěkný, ale ale letos, letos nemůžu úplně říct, že mám jako super snímky z jelení říje. Spíš ty medvědi byly skvělí a tohle mm -hmm. z to mm -hmm. přesně, no. Mm -hmm. Já ještě teda, uh, máme tam totiž hromadu dalších fotek, máme tam i videa, hmm. tak ještě určitě ukážem něco dalšího. Počkej, tady možná můžu pustit nějaký, nějaký videa zatím hmm. do podkresu. Uh, proč si se vlastně rozhodl uh, s, uh, s tím vlogováním? Jako, uh, sedíš potřebu to i dostat mezi lidi? Pro některé lidi je třeba focení divoký přírody to, že vlastně zvědají povědomí o zvířatech, upozorňují na nějakou nutnou ochranu nebo něco takového. Tak co, co, je tvojí hlavní motivací vlastně? No. ten jdu, ještě bych dodal, že ten YouTube je taková totiž jiná platforma, která na mě působí tím, že když tam dostáváš od, od diváku nějakou zpětnou vazbu, tak je většinou jako věcná. Instagram bohužel ke mně posledně přestává hovořit, tam je většinou jako like, Hmm. Hmm. Když to tady vlastně u, u toho YouTube je to trochu jiný, se mi zdá. Hele uh, je to vlastně uh, takový. Uh, taková přirozená cesta od toho Instagramu, takže vlastně proč to vůbec sdílem hmm. ven. jo. Hmm. Uh, primárně ne, primárně, primárně za první to baví dělat hmm. a hmm. zjistil jsem, že uh, když to sdílím ven, takže to. Baví i lidi, že najednou mm. zjišťují, co kolem nich žije. Mm. jo. A ano, a má to velký podtext ochrany přírody. Mm. Prostě když ten člověk to zvíře nějakým způsobem pozná, tam mm. příklad. Jsi na Šumavě v národním parku a na to hodně lidí nadává, že jo? a přijdeš k ceduli, že tady je zákaz vstupu, protože tam žije tetřev. Mm -hmm. jo. Kriticky vlastně ohrožený zvíře. Mm. Spousta lidí ti řekne lajku ti řekne, jaká slepice prostě, hmm. jo, proč to tam je. Ale protože to zvíře nikdy neviděli, protože to zvíře, protože vůbec neví, proč to zvíře tam je. A myslím si, anebo obecně to tak funguje, když člověk ty zvířata pozná, vidí, jak vlastně žijou, jak fungují, tak vlastně ta, ta ochrana té přírody se v nich jako přirozeně buduje. Hmm, hmm, hmm. Takže, takže proto, no a na ten YouTube jsem šel kvůli tomu, protože můj kamarád Jakub Chlouba, jsem mu za to několikrát děkoval, a taky ho za to, to trošku nenávidím, protože je to hodně práce, <laughs> tak tak mě hodněkrát jako říkal, hele prostě ten materiál je dobrý, ty máš prostě co říct, začni dělat YouTube, je to zajímavý obsah pro ty lidi a, a, a lidi se na to velmi rádi podívají. Takže, takže, proto jsem tam takhle jako, jako šel. No. Je, to, je to teda strašná řehola, je, hmm. to, je to práce, teď na to nemám moc času. A co si budeme povídat nejlíp, je, když jsem někde na nějaký cestě, hmm. Než, než, než vyrábět něco jako umělé, rychle jít kolem baráku a něco natočit. No, takže si to teďka nechávám do Afriky. Teď, teď budu odjíždět že do Afriky odlítat, tak tam teď určitě jako natočím jako dost materiálu. Hmm. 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 Ale uh, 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 ještě možná z té technické věci, hodně lidí právě řeší, že dneska stativ vlastně není, uh, nebo už není potřeba a tak dále, uh, ale vlastně no. vím, že pro tebe je, vlastně ty bys asi ani nefotil bez stativu, ne? Pokud jsi teda zrovna nenarazil na puštíka, že jsi jela, měl si takhle hozený 260 na sedačce. Ne, o okamžitě jsem ho dal na no, stativ fotil no, jsem, no. nebo, nebo jsem si to opřel z auta, nebo hmm. jako to, hele nejde to fotit ze stat hmm. bez stativu, protože jestli chceš z té fotky dostat nějaký jako dobrý technický výsledky, tak potřebuješ prostě jako fotit, nemůžeš tam mít prostě nahozený 10 tisíc ISO hmm. na, na, tu hmm. fotku a, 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 chceš prostě, potřebuješ mít uh, co jakoby, uh, vlastně J jsou tam špatné světelné podmínky, mm -hmm. takže potřebuješ jít s časem dolů, ale tam, tam pak je jedna fotka, si ji pak můžeme ukázat, mm -hmm. kdy jsem fotil sovu v Africe a fotil jsem ji na jednu sekundu. Mm -hmm. Ty krása. Jo. To zrovna u té sovy ono to jde? Ono to jde, čumí no? a nehybe se, ale byla no? úplně ve tmě, bylo to teda přes den, ale byla zalezá ve stromě, mm -hmm. jsem ji objevil, kde jsou. To je taky historka. A fotil jsem ji jako na jednu sekundu a prostě pokud, ano, mohl jsem tam prostě nahodit 10-15 tisíc ISO, vyfotit to z ruky, ale co by to bylo za fotku, že jo. Hmm. Jo, díky tomu, že jsem to fotil na, jedna, na jednu sekundu, byl jsem, nepamatuju si teď, kolik jsem měl ISO, hmm. ale hodně nízký, protože to není vůbec vyšumělý, tak se z tý, tak to fakt jako z toho vylezla i pěkná fotka. Jo, takže, takže bez stativu to nejde. To jistě hmm. prostě nejde bez stativu. Hmm. Jako minimálně monopod, když třeba deš za nějakým zvířetem, jo, když je jelení říje, šouláš, jo? to znamená, že vlastně stopuješ to zvíře podle, slyšíš ho, kde je, jo? nebo třeba v dálce vidíš, tak prostě za ním pomalu deš. ale já stejně furt nosím stativ. Jako já si radši postavím ten stativ, ať mám pak jako fakt jako dobrý výsledek z těch fotek. Hmm. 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 No a ke stativu patří stativová hlava. Spoustu lidí by napadla univerzální kulová hlava, ale ty tam používáš, nevím, tam tato asi není. Je to ona? Je to přesně je ona. To, přesně jo. Ona. A to, to je 504x. Manfrotto, no, nějaká taková, jo. je to videohlava. Jo, jo, přesně tak. Videohlava je vlastně oblíbeným prvkem, který mimo gimbalu vlastně dokumentaristi divoký přírody používají. Mm. Proč to je zajímavé? Ale já jsem nad tím vůbec nikdy jako nepřemýšlel, co na to mám mít. Já jsem šel podle toho, co jsem potřeboval, a vzhledem k tomu, že já jsem primárně. Kameraman. A, takže já jsem prostě koupil videohlavu, protože jsem věděl, že ji potřebuju, vlastně to byl docela taky, jak když jsem si to všel vlastně koupit, tak to a, byl to docela proces, protože jsem si tam vlastně vzal svoji techniku a fakt jsem jako zkoušel a jsem potřeboval co nejnižší, co nejlehčí hmm. videohlavu, protože jsem věděl, že to furt nosím, že jo, na hmm. sobě, hmm. takže co nejlehčí videohlavu, ale aby co nejlíp švenkovala to dlouhý sklo, to 6 šest, kilo, jo. Hmm. A no, takže jsem dospěl k téhle videohlavě a, a, vlastně jediný, co je tam vlastně problém, tak když na té hlavě nebo na, na, tom foťáku mám nasazený jiný sklo než, než dlouhý, že jo, tak si ho vlastně nemůžu, nemůžu si ho prostě jako přetočit na, na, jo. Jo. Jo, ale to znamená přitom tom jako wildlifeu, tam stejně v 95% mám prostě, ve 100% mám vlastně na stativu to dlouhý sklo a dobře, když se mi prostě naskytne, to je vlastně Vlastně to je hmm. Když se mi naskytne vyfotit prostě zvíře s širším sklem, tak to už pak jako fotím z ruky, jo. Hmm. Jako fotil hmm. jsem, fotil jsem, 24 jsem fotil Bobratu, tam by the way, taky máme. Myslím jo. si, že tam byla v tom prvním sekvenci. Toho, ale... ten, toho jsem měl 20cm od objektivu, jo. Já jsem to video i viděl, takže jo. vím, jak to tam probíhalo a, a přišlo mi to prostě úžasný, no. Děplný, to, je, to, je, to, je, to bomba, jako. To byla bomba, no. No, jinak, takže vteřiná se dá a samozřejmě ten stativ vám k tomu nesmírně pomůže. Když máte vlastně uh, foták s takovýmhle rozlišením, jakým A7-R3 je, tak prostě tam opravdu potřebujete. Uh, každou vteřinu, každý prostě každou stabilitu, kterou si můžete dovolit a co vteřinu hmm. setinu. Hmm. Hmm. Takže tady to je je to prostě parádní snímek, takže uh, vteřina a jak jsi říkal, že fakt jako je to snímek na jednu vteřinu, jo? Je to na jednu vteřinu. Ja, ja. No, <laughs> přesně tak, no. Ja. Ale ještě možná jedna věc, a používáš tu tichou elektronickou závěrku? Nebo, je, je, jo, jedině, jo, jedině. Jo. to je obrovská výhoda pro ten wildlife, protože opravdu to zvíře, pokud to se na tebe nekouká, to zvíře o tobě, když neuděláš žádný průšvih, když tam prostě nějak jako nespadneš z nějakých židličky nebo neuděláš tam nějaký rámo s něčím jiným, tak to zvíře o tobě absolutně neví. Hmm. Jo, to, je, to je taková výhoda se nedokáže si představit fungovat jako fungovat bez toho tichého mm -hmm. režimu. Měl, měl jsem vlastně, um, vzal, vzal jsem sebou uh, do terénu jednoho kamaráda ze Slovenska, se kterým jsem pak jel právě na to Slovensko, on měl, uh, on, takhle, on neměl tichou závěrku, bylo to trošku problematické. Mm, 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 mm. Ale uh, máme tady i vlastně Možnost vidět snímky, s kterýma to bylo letos, kdy jsi s nimi vyhrál Check Nature Foto? Nebo mm -hmm. loni? Letos. letos to bylo, za fotky. Je, tam... to, no nejsou to úplně všechny, je to jenom pár fotek, ale tak můžu si. Tu, mm. tu jo, jo přijde mi to zajímavé, co vůbec jsou pro fotografa soutěže, kor pro fotografa přírody, tak co jsou pro ně jako soutěže? Uh, takhle s, s fotkama, že jo? Protože ty primárně to neděláš pro nějakou soutěž, ale hmm. dojde ti pak, že bys to zkusil, nebo hmm. jako? Hele, uh, je to za prvý kanál, přes který se můžou ty fotky dostat zase dál. Hmm. To je první věc. Uh, tím pádem se můžeš uh, to se trošku nějak víc zviditelnit. A jako vůbec nebudu lhát, jako ocení wildlifeu je velmi, uh, jak finančně, tak časově drahá záležitost a, a tím, že se pak třeba o tobě někdo dozví, může ti nabídnout nějakou podporu, tak je to skvělý, anebo vlastně jako může ti nabídnout nějaký jako zajímavý projekt, mm -hmm. jo. Takže, takže je to ten kanál, přes který se jako můžu dostat k dalším lidem, určitě. Mm -hmm. A ta komunita těch fotografů vyskytuje se vlastně, jak jsi už říkal, na Slovensku si viděl, že je to pomalu národní sport. jako tohle Vyskytuje se v té komunitě, snaží se jako s těma lidma propojovat, nebo je to takový přirozený, že tohle se dělá? Nebo jsi spíš solitér? Jsem solitér, no. protože já mám jenom pár přátel, se kterými se podílím o, o mý fotky, případně o nějaké informace, že spolu hmm. jako šerujeme. Ale popravdě uh, vůbec neznám wildlife komunitu a je to asi i kvůli tomu, že když vidím nějaký jako ty český wildlife fotografie, ne všechny, tak jako dost lidí prostě fotí uh, komerční kryty nebo fotí ty workshopy a hmm. někteří tady vydávají za wildlife fotky a já to nedělám proto, abych se združoval v nějaký komunitě. Mě baví ten proces, mě baví prostě být tam. Když tam jsem s nějakým super člověkem ještě k tomu, tak je to o to lepší. Je sranda, něco se naučíš, ty někoho zase můžeš naučit, něco dalšího a to mě jako na tom baví. Hmm. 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 Takže tak. No. Hmm. Můžem dát, do jaký míry je důležitý to sebemaskování a maskovací sítě, maskovací převleky, Hýkalové tomu lidi říká, já nevím, co všechno. Kryty vlastně, že jo, taky hmm. je spousta přenosných pop-up krytů nebo nějakých trošku bytelnějších. kde seš na tomhle tématu, jako ty. No, asi. Ale to... já, hele, já jedu, jedu do detailu, takže a den předtím se třeba nemiluje mailem. Mm -hmm. Hezky, jo. jo. Takže pachy. Pachy, jasně, oblečení, prostě z, nejlepší je to oblečení, jako. A no, tak jako ten čtrtej, třetí čtvrtý den, až v té přírodě teprve začne nějak fungovat, jako nebo spíš z něho vyprchají ty městské pachy mm. a další to maskování vítr, a mm -hmm. furt se prostě musíš se dívat hlavně na ten vítr, protože i když prostě nepáchneš vlastně nějakým voňavým mídlem, tak stejně tě to zvíře jako nacejtí. A, a, takže, takže si musíš zjišťovat ten vítr, takže vlastně jako na, tu, na to místo většinou přicházím už předtím, abych se to tam podíval, jak to tam vlastně funguje. Abych věděl, abych dokázal reagovat na ten vítr, protože ráno se to může změnit, takže ráno prostě, prostě ten vítr nebo dívám se na předpovědi. No a pak samozřejmě jako být dobře prostě zamaskovaný. No. Hmm. A, samozřejmě jsou, jsou místa, kde to není potřeba. Uhum. Třeba uh, ty medvědi na, na tom Slovensku, tam vlastně to bylo tak, že jsme za tím medvědem šli, jo, on byl vlastně, vlastně na, na ty pastvě, na ty louce a my jsme normálně za ním šli. A on je totiž slepej. Uhum. On moc uhum. dobře nevidí, takže on když se podívá, tak se stačí jenom zastavit a nehýbat se, uhum. jo. Uh, a ve finále je pak třeba i dobrý, aby věděl, že tam jako něco je, aby se tě nelek. jo. Takže, takže je, to, je to docela alchymie a je potřeba jako nad tím jako hodně přemýšlet, no. Uhum. Uhum. No a ještě zpátky, vím, že jsem to nakouzl začátku k těm, k těm luskounům. Hmm. A, takže tohle to byl nějaký konzervační projekt nebo součástí jaký, čeho vlastně vznikly ty snímky? Asi jsi tam nejel jenom kvůli fotkám? Tvořil jsi tam hlavně video? Byl nebo... jsem, byl jsem přizvaný do, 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 jako do expedice za natočením dokumentu The Elefangelist o Arturovi Sněgonovi, jehož to jsou ruce, a byl jsem tam vlastně jako druhý kameraman a jako wildlife fotograf. A odcestovali jsme do Konga na dva týdny, kde jsme vlastně točili uh, dokument o Arturovi, aby jsme vlastně ukázali uh, jeho aktivity v Kongu. Ochranářské aktivity. Uhum. V rámci toho se nám podařilo právě získat tajemství toho lusku na odlovců uh, a podařilo se nám ho jako vrátit zpátky vlastně na souboru zpátky do pralesa. Mm -hmm. Tohle ta fotka je vlastně těsně před tím, než jsme ho vypustili, tak mu ještě dáváme napít Měl obrovskou žízeň. To bylo nádherný, jak tam prostě pel ten dlouhý jazyček, mm -hmm. jak tam vytáhl. A pak jsme ještě, Artur mu odebral ještě nějaké vzorky a, pro další výzkum a vlastně a pak jsme ho vypustili do, do koruny stromu, pěkně. Mm. Jak se díváš na uh, zoo? Vím, že spousta lidí, kteří milují divokou přírodu a přírodu všeobecně, tak do... do zoo třeba ani nechodí. Ale můžeme říct, že zrovna pražská zoo není tajemstvím, kde vlastně mm, na tohleto téma pitláctví a tak dále tak upozorňuje. Vlastně já nevím, jak dlouho tam ta expozice je, já nejsem na to odborník, ale není to zase tak dlouho, co tam je expozice v Loskounech. Hele, hmm. a... uh, zoo je vlastně už velkou přínos, velkým přínosem. Uh, vlastně díky tomu, že v, tu, v, tuto chvíli, jo, díky tomu, že zo existují, jak se Zo? Zo. Že, že zoo po celém světě teď, v tuto chvíli, tak, uh, tak se navracejí poměrně vzácní druhy do přírody. Hmm. Uh, Viz, vys, pražská zo, kůň, uh, převázky. Jo. Jo. Takže vlastně, uh, vlastně teď už je Zo nedílnou součástí ochrany přírody po celém světě. Hmm. Jo, to, že dřív se prostě ty zvířata odchytávaly. Uh, jasně, některé prostě zvířata mají furt jako špatné podmínky uh, pro ten život tam, ale zlepšuje se to a opravdu ta velká přidaná hodnota toho, že ty Zo vl vlastně. Dopomáhají k tomu návratu těch zvířat, těch druhů a zpátky do přírody, tak je, tak je vlastně skvělý. Mm, mm. Já tam občas jdu se podívat, prostě do, to, do zoo, jako jednou za rok tam prostě jdu. Mm -hmm. No vidíš, tak to já, já, já právě dělám i, i nějaký kurz, kde lidi učím fotit mm -hmm. nějak a chodím tam samozřejmě s dětma, s rodinou, to je samozřejmě další takový jako věc, jak to. a ta Pražská je jako famózní to určitě. Mm -hmm tady ty přesně tyhle ty aktivi, aktivity jako ochranářský, tak není potřeba, je potřeba na to právě upozorňovat, že proto tady ty zoo dneska jsou hmm. a je to vlastně důležitější doby, kdy se, jak by řekl můj kamarád Kuba Machaň, který ho tímto zdravím, si se kouká, sbíral vědecky v přírodě hard evidence, že se ty zvířata zabíjely nebo něco vlastně pro vědecký účely dřív jako bavíme se asi o pár stoletích zpátky, tak prostě jsou dávno pryč a dneska ty zoo mají i takovýhle prostě charakter, mm. takže. Já jako totálně nesouhlasím prostě, když je prostě zvíře mm. chovaný v lidský péči, jakože přesně, že miláček. někdo. Miláček. že někdo má mm. prostě klece z, a má tam šelmy. Mm. A, že, že a mají zvířata přesně na workshopy, prostě mm. pro kameramany, pro fotografy. Jo, a, ale jako podporuju záchranný stanice, to, mm -hmm. že třeba s těma zvířatama pak případně pracují na nějakých workshopech mm -hmm. a ty peníze jdou na tu, na tu stanici, tak to samozřejmě absolutně podporuju. Mm -hmm. Ale a, a ty ZOOs, jako s tím vůbec problém nemám, no. Mm -hmm. uh, a momentí, teď se nám tady odpojil, uh, odpojil chat, protože já vlastně nejsem nejsem online a nicméně tam online jsem, takže bych rád upozornil na to, aby se diváci nebáli určitě zeptat na cokoliv, co vás na radkové tvorbě nebo všeobecně focení přírody zajímá. Myslím si, že teď je ta správná chvíle a já se tady zatím pokusím připojit. A teď si nepomenu, nepamatuju to heslo založení toho jiného. <laughs> Ten, tenhle to počet, ne, určitě si ho budu pamatovat, jak to tady vyhrabem. Tak, e, nicméně, e, asi bychom taky měli upozornit, říkali jsme teda už o, o těch výstavách, teďko teda si říká, že v pátek bude vernesáž v tom vrchlabí. Mm -hmm. určitě pozve diváky ještě jednou upozornit na to, kde... No, takže ten, kdo bude mít cestu uh, do hor o víkendu, přesně někde kolem Špindlerova mlína, tak uh, určitě se zastavte ve Vrchlabí v nádherném prostoru Siza Space, kde od 18. hodin vlastně proběhne vernisáž výstavy. Uh, bude tam 14 fotek plus jedna úvodní. Jsou to nádherné fotky vytištěné na uh, kapa desky uh, o velikosti metr x 65 cm. A já tam vlastně budu mít i takový hodinový povídání o, o focení divokých vlků. Tak jo. O té cestě. Paráda. Uh, mezi tím nám tady zdravíme Marka Fuxe, který nás tady oba zdraví. Sledujete víceméně od doby COVIDu a že ta tvorba uh, ho vlastně tvoje strašně inspiruje a seš jeho velkým vzorem, takže to určitě velmi potěší. Zdravíme taky Daniela do Bratislavy. Zdraví někdo dokonce z vlaku, takže nás můžete samozřejmě sledovat i z vlaku. A tady, neznáš tohle člověka? No, no, jasně, to je Joško. zdravím tě ještě jednou. Děkuji moc za, za, to příjemnou, za příjemný čas strávený u vás na Liptově, kde hmm. to je tak, tak nádherný, že to ani není možný. Hmm. Hmm. to, je, to je nádherný místo, ano, okolí té Liptovské Mary. Pamatuju si z uh, YouTube spoustu videí ne, a prostě, který na to tam upozorňuje. Je to skutečně nádherný místo k technice tady. Hmm. Co Koukám. si myslíš o tole konvertorech? No samozřejmě. A uh, když, k tomu se vybízí. Když používám to 4 kilo, tak mám v každý kapse takhle mám jedna 4 konvertor i dvo, dvojkový konver, konvertor. Um, v, vůbec je to, je to super. Mm -hmm. <laughs> je to super, to, že to vezme nějaký cenový číslo, s tím se samozřejmě musí počítat, ale já jsem s tím maximálně spokojený a doporučuji. A tady vidím, že mám 7200 na F4 a s tím bohužel nemám zkušenosti. Mm -hmm. a asi bych to prostě si to půjčil, vyzkoušel a zjistil. Přesně tak. Já. Minimálně ten na konvertor vám vlastně tu světelnost zhorší, že budete na minimální otevřený slovně 5-6, ale mm -hmm. zase prostě o 1,4 nebo 0,4 prodloužíte vlastně to ohnízko, takže určitě ta, ta volba tam je. Když řekl, že vlastně objektivy typu těch pevných skl 402.8, tak jsou na to prostě dělaný, aby to dobře brali, aby s tím perfektně fungovaly. Zdravíme taky do Říčan Petra. Mm -hmm. A občas chodím do přírody odpočinout s foťákem. Mám krásný zážitek, když jsem a, byl zamaskovaný jen plachtou na břehu rybníka 30 metrů ode mě sedl orel mořský. Ti musím říct, Já, takový je zážitek. Pozorování. Jsi říkal vlastně, že orla a, by si chtěl pořádně ještě vyfotit, což jsme viděli teda a, toho mám, orla. Orla mořskýho mám taky. Jo. A hlavně i natočený mám. Já jsem právě teďku jel s dětma uh, od babičky a pozoroval jsem člověče uh, srnu, která měla ještě u sebe dva prostě letošní, uh, dvě letošní srnčata. Mě to přišlo, byly menší, prostě ještě pořád jako byly sní. ní. A normálně jsem zastavil na rovní silnici, jak jsem hodil blinkry, protože vidím, jak takhle se snáší orel. Moskej, to byl krásný, prostě starý pták, měl ty bíl, mm. bílý rydovací pera. A normálně se snášel. A vypadalo to jednu chvíli, že jako přímo dopadne na jedno to srdce. Já jsem si říkal, on je spíš takový mrchožrou, no, ten to, no. no, ale ve finále vlastně sednul třeba dva metry před tu srnu. A teď jsem normálně viděl, jak ta srna jako, tak jako podcupitala skoro, že ho jako na, prostě hmm. napadla nebo ho jako to, tak on povod letěl asi 10 metrů, já tam samozřejmě stal na těch bliknách, teďko děti pomalu začínaly se rozeřvávat jedno, druhý, neměl jsem foťák, nic ani daleko v kaslíku, koukám na to, říkám, a přesně to jsou ty chování, to jsou ty momenty, které je potřeba, jak, si, jak, by si vlastně doporučil lidem, aby se jako v sebe vzdělávali v tomhle, tom, co je dobrým zdrojem dneska, mimo tvých YouTubeových videí. <laughs> no... Já, já si když to vezmu podle sebe, tak chodit do té přírody. A já to mám vždycky tak, že když jdu na nějaký zvíře nohý, tak o něm nic nevím. A to si to tam, když na něm čekám. Jo? Tak si třeba jako googlím nějaké věci, protože tam v té přírodě je zóna strašně moc času čekat. Jo, přemýšlet a, no. a vzdělávat se třeba. A vždycky mě vzdělá to, když si jako fakt dám nějaký ten cíl, že přesně jdu za tím orlem mořským, to jsem jako, to, to je má to je můj dlouhodobý jako, jak bych to řekl, a mo, moje dlouhodobá aktivita, a to už mm -hmm. mám nafocený ho několikrát, krásně natočený ho několikrát, ale to mě nikdy nepřestane fascinovat. A vlastně v rámci toho se učím, furt se jako učím, mm -hmm. jo. A nej, nejlepší známkou jsou toho ty ty pozorování, kdy mm -hmm. prostě jako opravdu ten člověk, to se ani nenačteš, to prostě zjistíš sám. Mm -hmm. Jo, zjistíš I prostě, a, a to je dobrý, no to je mm -hmm. dobrý. Jinak jak tam právě psal, že byl zamaskovaný a se, sedl, Pavel Kupčík, tak hmm. to jsou prostě ty nejlepší momenty, když prostě hmm. pozoruješ to zvíře ve, relativně kousek od tebe a ono tobě neví. Hmm. Ano. A když Vůbec pak odejde neví. nebo odletí, bez toho aniž by se vyplašil, tak to je ten, hmm. ten tam To je ten vrchol. Co Radek říká na A93? No, to se ani vypadalo, že asi o tom neví. <laughs> že já jsem to taky nevěděl do, do uh, deseti minut před tím, kdy mi přišel ten e-mail prostě oficiální nebo od dílera, takže prostě zatím asi na to nemám ani co říct. Ale já jsem právě ten člověk, který opravdu jako mm. nesedí na tom internetu mm. a nestuduje jako ty technické věci, co kde, kdy vyjde, mě to fakt až to prostě to vyjde a vidím to, tak pak většinou od Sony dostanu pozvánku, pojď si to jako vyzkoušet, takže si to prostě jdu otestovat a, a, pak teprve jako zjišť, zjišťu co a jak, ale jako opravdu nejsem úplně ten technický člověk, no. nejsem mm. ten, ten nerd, který to prostě jako načítá. Takže dneska o tom se slyším poprvé, ale rád se jako na to podívám. No. Krásné fotky říká Jana, moc děkuji za... Já děkuji. Super, Nikol, zdravím, krásné fotky, super pozorování. Chtěla bych se zeptat, jakou zemi bys ještě rád navštívil? Takže, obecně, já jsem nechal <laughs> srdce v Africe. Teda půlku srdce jsem nechal mojí snoubence, druhou půlku srdce jsem nechal v Africe. Takže Afrika je, Teďka uh, pro mě, jako v nejbližší době, v nejbližších několika let, místo, kam se chci vracet. Vycházíme to. Za dva týdny odlítám do Keni a uh, uh -huh. v únoru odlítám na měsíc do Konga. Takže uh, na to se strašně těším, na tyhle ty dva výlety. Uh, samozřejmě, Alejaška, uh -huh. tam jsem ještě nebyl. Chtěl bych se vrátit zpátky do Britské Kolumbie, protože v Britské Kolumbii jsem byl t, v roce 2009 to jsem ještě byl takový mladší a byl jsem tam točit snowboarding a, a, moc jsem se nekoukal kolem sebe, nebo jak užíval jsem si to, ale moc si z toho nepamatuju, protože už je to fakt dlouho. A chtěl bych se podívat na Kamčatku, no, kam se asi kvůli oh. situaci nepodívám, kvůli politické situaci, tak i kvůli finanční situaci, protože je to jako fakt strašně drahý. Hmm. Ale ono prostě, když si člověk zaleze do Brd, najde si tam pěkný místa, tak to jsou tak nádherný místa. Obecně doporučuji chodit tam, kde nechodí v ostatní lidi. Hmm, hmm, hmm. Často vlastně ty místa můžou být v blízkosti vašeho domota, domova a nemusíte hledat prostě senzaci hned ze začátku, ale asi je důležité hmm. se ještě jednou zmíníme, asi dívat kolem sebe. Ne? Dívat se kolem sebe, přesně A učit tak, se ne? od té přírody přímo. A jaké, jaké je tvoje nejoblíbenější zvíře mimo vlka? Se ptá Zdenda. Zdravíme. Uh, no, tak je to prostě vlk, medvěd a orel. No. Mm, mm. Uh, myslím si, že teďka za dva týdny to, to trošku prohloubím, a jestli se to povede, jako mám v plánu, nebo mám v plánu, chtěl bych nafotit prostě lvy, gepardy, levhardy a hyenu. Tak trošku si myslím, že další zvíře pro mě oblíbený bude hyena. Mm -hmm. To je takový můj vyšlist. No. Mm, hezký, no? Hyena, to jo. Si pamatuju hyenu sledoval si někdy filmy bohové musí výšit, mm -hmm. tam byla mm -hmm. ta úžasná scéna, kdy ten malý teďko nevím, jak se jmenoval, ale, ale prostě nosil tu kůru, ne? že mu ta sestra poradila a ta hyena se tam, tam byla vysvětlená v tomto filmu jako velmi takový eh, persistentní, chytrý predátor a mrchožrou mm. zároveň, prostě strašně zajímavý film a to bylo, ježiš, to bylo tak úžasný filmy. Ale ještě hm. jako k tomu oblíbenému zvířeti, tak já jsem zjistil, jasně, my obecně oblíbenci jsou prostě uh, predátoři, mm -hmm. jo? Uh, šelmy, jo? ale jakýkoliv zvíře prostě v divoký přírodě, když prostě potkáš, pozoruješ ho, aniž by o tobě věděl, je vlastně to prostě skvělý. Mm -hmm. Máme tady návrat uh, k technickým dotazům a to je, jestli dneska už uh, fotíš víc A1 nebo A7, A3. No a jednička, no. Hmm. To je jako, tady ten foťák mám, když jdu když na nějaký taky jako jednodenní, dvoudenní, třídenní nějaký jako focení, ale když prostě, já to mám tak, že donedávna jsem tomu wildlifeu dal strašně moc času. A co si budem povídat, ono to prostě nejde, on je to hmm. fakt koníček, který jako žere hodně, hodně času. A, a v 90%, 95% přijedeš bez fotky. Hmm. Hmm. A já jsem si řekl, já jsem z toho už poměrně i dost vyčerpaný. A já jsem si řekl, že musím uh, k tomu začít přistupovat trošku jinak a začnu vynechávat ty jednodenní, dvoudenní uh, focení, že se jako přestanu hnát za ničím a že si prostě budu plánovat jako větší expedice uh, jednou za čas, což znamená jednou za měsíc, jednou za měsíc a půl, takže vlastně... Uh, a ono to vychází. Já jsem prostě poprvé vyjel na ty medvědy, velký do toho Polska. Vyšlo to prostě, pak jsem medvědí říje, že jelení říje. To taky vyšlo, přivezl jsem si prostě spoustu skvělých obrázků. Teďka prostě za ty dva týdny odlítám do, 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 ty, do, do Keni. Na leden mám naplánovaný zubry, Mm -hmm, mm -hmm, jo, ty bych taky chtěl vyfotit. No a pak budu tam zase do Konga. Takže, takže jenom jsem chtěl říct, že uh, se líp pak plánuje to, že já si tu techniku, já jí mám vlastně uh, vždycky poskytnutou od Sony, Takže vlastně na tyhle ty velké uh, tripy si beru tu A1, samozřejmě. Mm -hmm. Tady ještě jednou vidíme toho Bobra, uh, který si teda, to byl tenhle ten daný, ta fotosession nebo ten daný den, kdy se ti to po, ho podařilo fotit na 24. <laughs> jo, a. Uh, to byl, to bylo den předtím podle mě, ale je to na tom stejném místě a. A nejdřív to bylo, takže já jsem vlastně seděl na takový kládě, měl jsem tam 206 objektiv. objekty, vlastně tenhle ten set jsem tam měl, seděl jsem, no a najednou jsem zjistil, že on tady vylezl vedle mě, prostě jako na břeh a byl normálně ode mě prostě byl, já nevím, 30 cm, strašně smrděl. teda. A tam žrál v klidu, no tak já jsem nic nedělal, já jsem si natočil hmm. na telefon, že jo. A, a pak vlastně a, on jako odplaval, tak jsem zjistil, že už to asi nic nebude. No a pak jsem jako odcházel a zjistil jsem, že on vylízá na břeh. Jo? A ten břeh mm. byl tak jako 2,5 metru podle mě jako do prudkého svahu. No a nahoře vlastně byl prostor takový, že jsem si řekl, hele, já rychle si vyměním sklo. A lehnu si tam nahoru a on prostě přijde jako ke mně a on fakt přišel ke mně až. Bylo neuvěřitelný, no. To bylo hezký. Tady jsme viděli jednak záběry vlka, hmm. který tam byl u nějaký mršiny, mršiny. kořisti hmm. a teď jsme tady to viděli rys. záběry mm -hmm. To jsou fotopasti. Jakou roli hrajou v při práci adle fotografa no, fotopasti? Velkou roli. To je vlastně součást toho monitoringu. Za a je potřeba nachodit strašně moc kilometrů v tom terénu, aby vlastně si poznal ten terén, aby si zjistil, kde se ty zvířata pohybují, aby si našel pobytové znaky, pobytové znaky jako buď stopy, trus nebo právě zbytky jejich potravy. A aby si trošku udělal jakoby přehled, že tady je údolí, tady je kopec, dobře, takže oni asi nepůjdou jako přes kopce, oni hmm. prostě půjdou jako migrovat přes to údolí. Jo, no a pak tam vlastně rozmístíš ty fotopasti, které ti vlastně ukážou už jako třeba co, jaký, jaký přesně zvíře tam chodí a hlavně kdy se tam ty zvířata pohybují. Takže to vlastně pro mě hraje jako fotopasti, to je velká role, jako ve Wildlife, vedle mm -hmm. wildlife dokumentování. Mm -hmm. Řešíš takový ty Fotopasti, který mají v sobě zabudovanou nějakou SIM kartu pro odesílání dat, nebo jsou to ty Fotopasti, který sbírají jenom do sebe ty data? ale i i, ale jako většinou je problém takový, že v těch národních parcích nebo v luvoku v lese není moc signál, mm -hmm. takže jako mám v nich karty, ale občas něco jako přijde, ale spíš na to jako moc nespolíhám, mm -hmm. asi je to prostě blbý, ale je to tak ty, ty občas se mi nějaká fotopas ztratí, tak je to spíš o tom, že ta fotopas vyjde někam na signál a pošle jako mm. nějakou, nějakou polohu mm. no. No, to je to je smutný no, v tom českém prostředí si právě tím, jak je tady ta koncentrace toho člověka na to naše malý území tak vysoká, tak skutečně se tam vyskytuje hodně lidí. Tady to bylo, zaj bylo zajímavé, to video jsem viděl, kde to je nějaký party balonek. Ten nejčastější odpad, hmm. co v lese potkávám. Hmm. Hmm. To prostě lidi vypustí party balonek nebo jim uletí. On samozřejmě v atmosféře hmm. prostě praskne nebo se vyfoukne a spadne do lesa no a pak jdeš a vysí to všude na stromech a tak. Jako opravdu to je nejčastější odpad v lese, který potkávám. Na Šumavě teda. Hmm. takhle. Hmm. To, je, to, je, úžasný, jak tam jsem viděl vlastně, jak nevím, jestli to dělá zpráva parku nebo lesníci, ale když ten bobr vlastně, protože on asi není to tak, že, že vlastně kouše, kouše, furt ten jeden strom na kouše, nechá, pak se k tomu třeba zase vrátí. Vím, že jsem viděl, jak mu to asi zprávci parku, jak to dořezávají vlastně někdy, když je Aha, to jsem ani nevěděl, tam. Že, že to je na nějakém horším místě, kde třeba často řeka se potkává s vozovkou, jo. tak by ten strom to asi mohl. To jako jo, no, ale jako musím říct, že tadyhle ty místa, jak jsou hodně mimo, tak tam jsem si jako nevšiml, že by byly jako nějaký nařezaný, ale jako... Dořezávají, ty... myslím, víš, že... No, dořez, to... Dořezali, asi... no, ale jako... Tady to není potřeba. No, a ty teda dokážou udělat pěkný nepořádek, ale jako je to skvělý, to jsou takový pracanti, to je neuvěřitelný mm -hmm. prostě. Je to neuvěřitelný, no. Dokonce jsem nedávno uh, klopítnul přes nějaký video, kde ten Bobr už byl u toho. Bohužel pro něj to uh, dořezá, dokousával a bohužel se to zlomilo takým směrem, že ho to zrovna ne, ne, ne. zabilo. Ale taky jsem viděl krásný záběry. Nevím, už u koho jsem to viděl, byl to někdo z české komunity, kde ten Bobr krásný. Ne, tady, vylazol, tady tady jenom vyrazil. Tady tady to je ono. Jo, to jsem se strašně u toho smál, <laughs> když jsem to viděl. <laughs> Úžasný, no tak jsem viděl, že prostě ten bobr skutečně velmi dobře poslouchá a moc mm -hmm. dobře slyší, jak to, jak mm -hmm. pracuje, pracuje, pracuje a najednou slyší jiný zakřupání mm -hmm. v tom stromu. A jak Já si, jsi si tam dával, teď tam byl ten záběr, to krásně. To je prostě jejich život. A ještě jednou tady. No. <laughs> Ty smrkový větve, to asi není úplně pro něj. To ne, no. Ale já ti moc děkuju, že jsi dorazil. Mm -hmm. Za mě úplně perfektní povídání. Ještě bychom měli myslet na dotazy diváků, jestli, jestli se ještě někdo na něco ptal. A pokud ať se bojí, nebo by se chtěl zeptat, tak teď je ta správná chvíle určitě. A zdraví Barbara Lobkovic, zdraví Česko-Kanadská rodina. Kdyby stačila Alberta místo Britské Kolumbie, můžeme nabídnout ubytko v Calgary. Vidíš, co tady... <laughs> to je skvělý. To je sen. Barbara Lobkovic. Asi se nejspíš ozvu. Je ono jako takhle, Je to finančně náročný prostě, jako takhle cestovat a fotit. Já kdybych jako měl nějaký neomezený budget, tak jsem furt někde na cestách. Takže jako mám, mám nějaký jako, nějaký před sebou, nebo nějaké jako myšlenky v hlavě, co bych jsem chtěl jako realizovat a a, a do té Ameriky, tam to asi ještě to v chvíli potrvá. No. Hmm. Tak teď jsi říkal, že tvoje uh, druhá polovina srdce, která nepatří snoubec, tak se upírá směrem k Africe. Jo, tak teďka tam mám dvě hmm. cesty naplánovaný, takže jo, na to se strašně moc těším. Hmm. Jaký používáte uh, fotobatoch na Wildlife? Je, je to tak, že máš těch batohů třeba víc? Nemám, mám šimodu a mám ji a, vlastně tady, tady na ní koukám. A, za mě skvělý batoh, nepromokavý, jediný, co tak prostě je hlasitéj. Hmm. A popravdě, pravdě, fakt jsem přemýšlel nad tím, samozřejmě, já jsem vždycky takový, že furt přemýšlím nad tím, co bych mohl dělat za nějaký projekty. Hmm. Ještě jsem nenašel prostě jako batoh, který byl přímo vyvinutý pro Wildlife. To hmm. Dá se s tím pracovat, prostě naučí se s tím, ale on třeba vrže, když jdeš, jo, ty mm, batohy mm. vržou, to si člověk ve městě si to vůbec neuvědomí, mm. ale když jdeš, a je tam úplný ticho a, a jako potřebuješ, aby si prostě jako fakt nedělal, prostě slyšíš úplně všechno, tak slyšíš, jak ti vrže bato. Mm, a ty mm. zvířata slyší tady ty zvuky, oni jako oni nejsou hloupí, oni se pamatují, oni, když do, oni chodí celý život svojí cestou a když oni tam vidí změny, jo, který tam třeba udělá i člověk, že se tam postavíš stan a necháš ho tam být jeden den, tak ti tam prostě to zvíře nepřijde, on vidí, že tam je něco nového, musíš ho tam mít na dlouho postavený, že jo, ten kryt, aby se na to ty zvířata zvykly. No, takže zvířata i slyší tyhle ty zvuky, takže já, já používám tu Shimodu, jsem, jsem na ní zvyklý, jsem s ní spokojený, ale samozřejmě se jako furt porozhlížím po jako nějakým jiným batohu, který bych si mohl pořídit. Hmm, hmm, chápu, no. jo, jo, to je jako by dobrá, ta, i, to, i to vlastně ten vstup do těch velkých fotografických batohů všeobecně, tak vlastně ty výrobci řeší pevnost a tak dále, ale jenom to pak, když si to necháš rozeplít, tak hrozí, že ti něco vypadne, ale když to si zase ten zip, jo, jo, to, to je zvuk. Já vždycky to dělám tak, že to tichy... přikryju rukou a mm, úplně jedu povaličku. prostě pomalinku. Jo, naštěstí tam nejsou suchý zipy, to je mm, to, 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 to nejhorší, co no, tam může být. No. Ale jako, no asi ta Shimoda je zatím pro mě nejlepší, co, co jsem jako tak měl, no. Mm. Dobrý večer, co povětrnostní podmínky a technika, se ptá Ondra, Ondra T. Nějaké neoprény a tak podobně, dešníky třeba na ochranu techniky. Jak se celkově, jak seš celkově, jako, jak se staráš o tu techniku? Daž, no, a samozřejmě se o ní starám hezky, ale prostě v tomhle se ta technika dostává strašně zabrat. Mm. Za prvý mě jako hodně pomáhá, já to tady teďka na tom nemám, protože jsem to měl na jednom komerčním projektu, tak jsem to sundal. Já mám vlastně o, neoprenovou ochranu na tom objektivu, ale to není nepromokavý. ale aspoň, jako když jdeš tím tím roštím, protože vlastně tu techniku mám vždycky na zádech, na stativu mm. a na zádech, protože kdyby něco šlo, hned to postavíš. Hlavně v batohu mám úplně jiné věci. ve finále, Tam, jako já, když jdu, tak ve finále v batohu není foták ani objektiv, uh -huh. jo. tak tam máš prostě to vyndáš z auta a dáš si do toho věci na převlčení, jako sváčo tohle. Ale uh, když prší, tak mám vlastně uh, takovou ponožku nepromokavou na objektivu. Na druhou stranu musím říct, že zvládne to hodně, jako zmoklo mi to, hmm. to tolikrát hmm. a já si furt říkám, je to profesionální technika, musí to vydržet a drží to, jediný s čím je problém, tak když prostě vlastně jako je sundaný ten kryt, hmm. tadyhle z těch hočů tak, tak vlastně, když se mi voda, patici. tak to hmm. pak dělá trošku problém, ale jinak jako to drží jako úplně skvěle hmm. takže dešník nepoužívám, používám maximálně pláštinku takovou na to ale jako taky, když se prostě stane, že prostě začne pršet, když jsem v terénu a nemám to, tak ještě jako vychytávám, musím zjistit co, ještě jako je v normálu a co už je potom jako extrém. Hmm, to je pravda no. Tady se Lenka také ptá na, jaké používáte kalhoty, pundu, nešustivý. No. Hmm. No a to jsme u toho no, to je to je velký problém. Protože, uh, Buď zase máte neomezený budget a můžete si koupit prostě lišku, hmm. oblečení, který je jako loveckou, lovecký segment, vlastně nešustivý, ale prostě stojí to strašně moc peněz a já ty věci zničím, protože se furt někde válím a tak. A nebo si to prostě vychytávám a, a chodím jako dost často do dekatla, no, prostě pro věci. Já jsem ti to chtěl říct a vím, že jsi to i někde říkal, ale já s tím naprosto souhlasím. A tady to je vlastně to vybavení, ta kalhoty zejména dostávají obrovský záhul. A často ty střihy v takovýchhle obchodech, které jsou víc mainstreamový, tak ty střihy jsou dost divoký. Ale ta pořizovací co cena vám v klidu umožňuje si zajít k kde, k jakýmu krejčímu a on vám je upraví. To jsem chtěl říct, já to dělám, upra to. upravuju si to taky, <laughs> uh, když si koupím třeba v Decathlonu v loveckém oddělení prostě kalhoty, tak si jenom má nechat upravit. Jo? Hmm. Ale já vlastně nevím, jestli to můžu říct, můžu tady říct nějaký typy třeba na oblečení? Nebo uh, ne, jo? to je úplně samozřejmě. Teď, vůbec. jsem, vlastně, uh, teď, teď, jsem vychytal poměrně super kalhoty, jmenuje Revolution Race. Uh -huh. Já to znám, to má kamarád, co natáčí. Plně prostě jsem se stal obětí reklamy uh -huh. na Instagramu, takže jsem kliknu, říká, to, to vypadá docela dobře. A ty kaloty nejsou tak špatný za to, že jsou poměrně levný, hmm. takže ty mě jakoby překvapilej, ale šustí, hmm. jo, a hmm. když si kupuješ něco přes internet, tak nevíš, jak to šustí, hmm. jo. To jsou kalhoty. Bundu a uh, jako bundy si nekupuju dekatlonu. Decathlonu. Mm, mm. Bundu mám buď takovou lehkou nepromokavou North anebo se opravdu snažím chodit v různých takových jako svetrech, mm. nebo jako nějakých jako takový flízový jako mikinky, aby to jako fakt nešustilo, protože na ten vršek jako ten šustí mm. jako, jako nejvíc. No. Ale, ale, je to taky alfa omega to oblečení, protože to prostě musí, ty povětrnostní podmínky tam jsou strašný většinou a, a přesně, aby to nešustilo, no. Plus hmm. jako furt někde klečím nebo někde sedím, na to mám taky nějaké jako vychytávky, na co si sedá to tak, takže je to, je to taky komplexní všechno. Hmm. Ono se dá říct, že vlastně, ale to i u té krajiny jsme teďko řešili s Martinem Rakem, že vlastně když máš výstup, pokud uh, krajinář nefotí od auta, ale má nějaký výstup, tak ho čeká uh, pravděpodobně často zatmy, vycházíš na nějaký místo, mm -hmm. ohromně se spotíš, mm -hmm. sundáš třeba merinovou jednu vrstvu, máš suchou v, uh, v baťohu, Přesně, Přesně ta komplece převlečeš. Takže vlastně uh, paradoxně ta. Uh, to foto, ať už teda wildlife a, a ty krajiny, tak je vlastně strašně náročný, na druhou stranu ty prvky vrchní dostávají strašně zabrat, protože než je který má často nad 10-15 kg no, váhy, je. takže vlastně ty popruhy tady ta vrchní část těch oděvů dostává strašnou šluku. Já, já dost často projezám nějakým roštím, no, prostě stromama a takhle, no. No. Takže skutečně to, to velmi trpí a je prostě potřeba se na to, na to připravit. Jsem, ještě se mi osvědčilo docela člověče dřív v nějakých army shopech, pokud to člověku nevadí, tak když to vypádáte ty, ty vlajky nebo něco mm. jakový, nebo ty výložky, mm. tak jsou je to vlastně dělaný do terénu. Často ty věci, viděl jsem, že třeba stará německá parka Bundeswehru, tak má schláně zkrácený rukávy, což někdo zase může mít s tím problém, tak si vezmu něco po to, co je další. Ale je dokonalá, protože je celá textilní nebo nějaká bavlněná, hmm. má bytelný zip, který se nezapíná hluboko dolů, jako u takových těch městských parek, ale až někde od břicha jo, zapínáš, jo, víš? Jo, jo. A pak rád jediná vlastně věc, že dole jsem měl stahovací cvoky a tam byly plastové. A jak jsem šel tím terén, tak to vo si... sebe takhle mm -hmm. dělali. Mm -hmm. A takovéhle různé věci, to je zase, se vrátím k tomu tvýmu typu. To je o tom, že si to prostě musíte asi vyzkoušet, hmm, hledat a učit se prostě. a hledat hmm. a sám si vychytat, co pro vás funguje. Hmm. Je, je to tak, no, je to tak. To oblečení hodně řeším. Boty boty jsou důležitý. Jo, boty, ty Taky si na ně vlastně v nějakém videu upozorňoval, myslím, že. Jo, já, já jsem si koupil vlastně na začátku toho focení, jsem si koupil Mindly, ale myslím. Mm -hmm. Ty mám do teďka a na ty vůbec nedám dopustit. Prostě pevná, kvalitní, kožená bota. Jako skvělý a pak zimní boty hmm, hmm. No to je, to je taky super. Hmm, hmm. Uh, ještě tady uh, se někdo ptá na uh, pojištění techniky. Tj. To je hmm. vím, že uh, klasicky fotoškoda při prodeji nové techniky, tak je tady ta možnost si ji pojištit, hmm. pojistit, jak už někdo říká, třeba tady Ondra se zmiňuje pojištění na blbost. Nebo zkrátka je to něco, když se něco nenadálí s tou technikou stane. Umím si představit, že když máš zapůjčený foťák a 1 až a já nevím, něco se, nedej bože, stane, tak uh, pojišťuješ se nějak? Ne. <laughs> uh, já jsem se vlastně přes 20, 23, 25 let to dělám, že pracuji s drahou technikou. A je to, jasně, já jsem taky pojišť, já jsem pojištěný na sebe, kdyby se mm -hmm. mi něco stalo, ale mm -hmm. může se stát cokoliv, kdykoliv. Ale uh, ono to je těžké si to prostě pojistit a pak to nějak dokázat, že, mm, mm. jako já zjišťuju furt jako nějaký pojištění, A třeba do té Afriky to prostě nejde si to pojistit, mm, jo. Mm. A uh, spíš jako funguju tak, že jako je fakt malá pravděpodobnost, že to rozbiju. Je ještě menší pravděpodobnost, že by mi to někdo ukradnul, mm. jo, protože prostě um, to mám furt u sebe, mm. nenechávám to v autě. No, takže ale jako je to otázka, samozřejmě měl um, bych to řešit. Mm -hmm. Já vím, že mám nějaký to pojištění odpovědnosti, který by se asi teoreticky na to mohlo vztahovat. Bohužel vám tady nemůžeme dát přesně návod, jak to potom uplatnit. Je jedna věc pojištění mít a platit si za ně nějaký peníze, ale pak je druhá věc to pojištění vlastně čerpat, když k té nehodě, nedej bože, dojde. Jo? Mm, ale to už tady asi nemám, bohužel, takovou jo. zkušenost, ale vím, že často pak e, prostě by se něco mohlo stát. Je potřeba to nějak potom uplatnit, takže asi by bylo dobré se někoho nejdřív zeptat, než to nějak je. to. Minimálně je určitě fajn, jak jsi říkal, tomu předcházet, techniku to si neustále hlídat a starat se o ní, tak nějak v rámci selského rozumu. asi. Jo, ale tak náhoda se může stát kdykoliv, mm. že jo? Ale tak jako, jako co vím, co, co lidi třeba kolem mě si jako techniku rozbili, nebo jako lidi dál kolem těch lidí, tak to vždycky v největší části byla jako jejich hloupost. Mm. Jo? Jasně, může být člověk unavený, když prostě fotíš jelení říji. 14 dní v kuse stáváš prostě ve 3.30. Je to fakt jako fyzicky náročný i psychicky náročný. Dobře může se stát, že zapomeneš bote, batok za autem a nadcouváš si na něj i třeba. Hmm. To se fakt může stát. Vlastně ten objektiv, a takhle se mi vlastně stalo tenhle ten objektiv, Nechal jsem se opravit, stalo mi to asi 9000, protože prostě přesně ten batoh. Já jsem si nějak dával prostě do, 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 do auta dozadu batoh, uh, ale měl jsem rozeplay zip a pak jsem pozdě v noci přijel domů a přesně to bylo z nějakého takového focení, nevím, jestli to nebylo z natáčení toho projektu v těch brdech a takhle jsem si ho vyndal prostě za. za za ten popruch chtěl jsem se hodit na záda a najednou jsem slyšel, já tomu říkám, drahý zvuk. Jaj. Jo, takže tady ten objektiv mi vlastně vypadl na silnici, ale jo, tady ještě pozůstatek, to asi hmm. nebude vidět, mám prasku už jenom clonu. Ale tak stalo mě to 9000 korun. no, tak za, za 25 let života jsem za 25 let fotcení jsem dal 9000 korun za opravu, takže je to vlastně hmm. jako v pohodě. Hmm. Hmm. Uh, a tady je určitě dobrá uh, otázka, jde se vůbec uživit fotografii. A ten nevím, jestli fotografii jako obecně, obecně určitě fotografii, jo, protože je spoustu fotografů, že jo, kteří s tím žijou a já se vlastně živím tím, že vlastně jako režíru a natáčím, a občas někde něco nafotím, ale když to budeme brát v tom wildlifeu, tak uh, asi by to byla velká výjimka v Čechách, jo, hmm. a mě, já to mám tak, že díky tomu, že jsem začal fotit wildlife, tak se dostávám vlastně a, a díky tomu, že jsem kameraman a režisér, tak se dostávám k tomu, že ten Wildlife můžu natáčet za peníze. A, a to si myslím, že je pro mě ta cesta. Mm -hmm. a, díky tomu jsem dostal tu zakázku a minulý rok jsem měl prostě 50 natáčecích dní v Brdech. Mm -hmm. a, díky tomu jsem minulý rok odjel do Konga na 14 dní, na 12 dní a, na natáčení toho projektu. Díky tomu teďka odlítám v únoru na měsíc do Konga. O, takže, jako o, teď mi přišla dva týdny zpátky, mi přišla poptávka z jedné slovenské agentury do tendru vlastně jednoho velkého komerčního projektu, jako chtěli tam wildlife fotografa, wildlife fotografie, čekáme, jak, jak to dopadne. O, postupem mali, jsou to taky malinkatý krůčky. A může se to jako někomu povíc no. ale nemyslím hmm. si, že by to bylo jako tak, že by to někdo si řekl, začnu se živit wildlife fotografií. Jasně? Kdyby ten člověk byl jako fakt jako našlapaný a měl ambice i do světa, tak jako ve světě rozhodně jo. Hmm. Ale taky je to asi o štěstí, jaký produkci se prostě nachomítneš. Um, a asi je to fakt o tom štěstí, no. a o ty šikovnosti. Hmm. Jednou jsem byl, no to bylo v roce 2018, tak jsem byl za perfektním fotografem, divoký přírody a krajiny Jirkou Karbusem mm -hmm. a v Irsku a, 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 a vím, že jsme tam prostě seděli u něj doma, ale jsme, jak pršlo, jsme celý den jsme seděli doma vlastně a, a kecali jsme a on říkal, hele, to je, ono to je taky o tom, že mh, já si říkám, že ty projekty si mi najdou, přesně k, tak, jak to říkáš, a když už jednou jako vytvoříš nějaký dobrý soubor a, a, a někdo to uvidí a tak dále, tak přesně jako to rozvětvení se může stát. On říkal, vždycky, když už si myslím, že začnu dělat svatební fotografii, tak přijde takový projekt, že se mm. z toho podělám, nevím, kde se objeví a najednou prostě je to bomba. Mm. A já mám na další půl roku, rok práce a pak si zase říkám, že třeba se to jako trošku uh, jsme na tom hůř a najednou prostě se přijde nějaká pecka, že je to fakt takhle, ale mm. to, o tom je život, ne? O tom je život. Uh, já jsem i vlastně rád, že wildlife fotografie i wildlife, obecně wildlife dokumentování je vlastně furt můj koníček, že vlastně se živím tím, že točím ty dokumentární a komerční věci a samozřejmě, že z toho koníčku se občas stane práce, takže mi to vlastně zaplatí to, co do toho dám. Mm, mm, mm. A, ale do budoucna se vidím jako tam třeba, že do těch desíti let, tak se vidím tam, že bych chtěl být jako, jako ten dokumentární, jako kameraman, dokumentární fotograf, a nejenom wildlifeu, ale jako i těch sociálních jako témat. Hmm, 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 hmm. No tak já ti popřeju hodně štěstí. Díky. Díky ještě jednou, že jsi dorazil. Bylo to skvělé, já jsem se na to moc těšil, přesně to dopadlo, jak jsem čekal. Vám všem děkuji za, zasledování sledování a za vaše krásné dotazy. Skutečně zajímavý stream, takže určitě popřehodně hodně štěstí na výstavách, v budoucím životě, v práci a doufám, že se uvidíme třeba někdy v terénu. Děkuji moc, já jsem se na to také velmi těšil a budu se těšit třeba i příště. Tak jo, měj se krásně. <těk> Taky se měj. A s vámi, milí diváci, se uvidíme opět zítra. Na viděnou. Mějte se, nashledanou.